V tomto videu, které doufám bude krátké, se pokusíme vyřešit jeden integrál, který už od pohledu nevypadá moc přátelsky. On je to totiž integrál pedagogický, ten je navržený tak, aby se na něm ukázala spousta triků. Takže musíme se rozhodnout, kterou ze tří základních metod použijeme. Když se na ten integrál podívám, tak tam nevidím podíl polynomů, takže určitě nebudu používat parciální zlomky. No a hned máme jednu ze tří metod vyloučenou. Vidím tam součin, takže integrace per partes by v zásadě nebyla vyloučená. Ale abych mohl integrovat per partes, tak bych musel jednu z těch složek integrovat. A přiznám si, že do toho se mi zrovna nechce. Takže per partes si odložíme jako nouzovku, kdyby to fakt jinak nešlo. A zkusím se zamyslet nad substitucí. Já tady vidím spoustu odmocnin a kdybych se jich zbavil, tak by mi to třeba pomohlo. To je docela dobrá motivace. Nepoužiju přímou substituci, že bych si tu odmocninu označil písmenkem, i když by to šlo. Ale raději použiji nepřímou. Ta tady funguje trošku pohodlněji. X si nahradím výrazem T na druhou. Čili já si vlastně ten integrál udělám složitější, což na první pohled nepůsobí optimisticky, ale já vím, že to pak dobře dopadne. Dx mi vychází jako 2T dt a provádím substituci. Takže odmocněná z T na druhou je Tčko, pak tady mám dole T na druhou, mám tady T plus 1, to celé na druhou, a pak tam mám arcus tangens z T. Převodní vzoreček pro diferenciál a mám to hotovo. Nepřímá substituce má jednu nevýhodu, člověk musí být velice opatrný na integrační obor. Musí si vybrat takovou oblast, ve které dotyčná funkce je invertibilní. Takže čistě pracovně já bych třeba mohl chtít brát T větší nebo rovny nule. A pak můžu dělat odmocninu z T na druhou jako T. Pak to dává smysl. Tak, tento výraz upravím. Všimnu si, že v čitateli mám T na druhou, v jmenovateli také, to se mi líbí. Takže dostávám poněkud příjemnější podobu. Tím bychom měli substituci za sebou a vlastně celý postup začíná znovu. Podívám se na integrál a rozhoduju se, kterou jsme metod použít. A zase velice rychle vyloučím parciální zlomky a začnu přemýšlet, co dál. Substituce. Jaká substituce by se mohla nabídnout? Mohl bych zkusit arcus tangens označit jedním písmenem, tím bych se ho zbavil, to by bylo příjemné, ale to by znamenalo, že bych musel v integrálu hledat derivaci arcus tangensu. A já ji tam nevidím. Já tam nevidím 1/t/2+1. Což je dost pesimistické. Někdy se takové situace ještě dají zachránit pomocí různých algebraických postupů, ale obvykle to znamená zbytečné komplikace. Čili já si to zase nechám v záloze. Tohle je něco, k čemu se vrátím, kdybych narazil do slepé uličky a začnu přemýšlet o integraci per partes. Já kdybych arcus tangens zderivoval, tak bych si je vlastně také zbavil. Ovšem, za trest bych musel integrovat tady tuto druhou část, což asi není něco úplně úžasného, do čeho bych se hodně hrnul, ale nevypadá to tak jako slepá ulička. Já bych tuto funkci 2/t/1 zintegrovat uměl. Takže to zkusíme. Jakožto f si vezmu arcus tangens a jakožto g derivaci si vezmu, a já si to napíšu trošku lépe, 2×t+1/-2. Doplním si potřebná data, takže derivuji. A teď jsme připraveni napsat výsledek integrace per partes. Takže fg, napíšu to třeba takto. Minus integrál, a teďka násobím tyto dvě funkce, minus si vypůjčím a můžu to napsat například takto. 2/t+1×t/2+1 dt. Tím je fáze per partes hotová. Znovu se podívám na výsledný integrál a vlastně začínám celý algoritmus znovu. To znamená, ptám se, která z mých metod zabere. Mám rád substituci, tak se zamyslím. Ale když si toto označím jedním výrazem, tak tady derivaci nevidím, takže substituce je vyloučená.
Takže hned si řeknu, to bude asi rozklad na parciální zlomky. A je to vcelku standardní příklad. Takže jdem na to. Možná, abych si to ukrátil, tak se podívám jenom na tento integrál. Nebudu muset opisovat tady tu první část, ta už je vlastně hotová, ale nesmím zapomenout se k ní potom vrátit. Takže rozklad vypadá následovně. Lineární člen plus kvadratický člen. A teď zakrývací metodou získáme Ačko. Takže zakrývám, dosazuji za T minus jedničku a zjišťuji, že Ačko je jednička, to je příjemné. Teď se podíváme dál. Udělejme si takový malinkatý kouteček stranou, kde se na to podíváme. My chceme, aby 2 lomeno T plus 1 krát T na druhou plus 1 bylo 1 lomeno T plus 1 plus BT plus C lomeno T na druhou plus 1. Tak, já můžu například vynásobit všechny zlomky Tčkem. A když to udělám, pošlu T do nekonečna, tady tento zlomek půjde k nule, tento zlomek půjde k jedničce a tento zlomek půjde k Bčku. Čili my dostáváme, že B je minus 1. Vracím se ke svému koutku, opět Tčka odeberu, mám tedy rovnici, se kterou jsem začal, a tady už mi opravdu nezbývá, než to dodělat standardním způsobem. To znamená, vynásobím společným jmenovatelem a pak porovnám mocniny. Takže jdeme na to. Dvojka má být T na druhou plus 1 plus, a teďka tady násobím minus T plus C krát T plus 1. A když porovnám mocniny, tak zjistím, že u nulté mocniny absolutního členu mám na levé straně dvojku a na pravé straně vychází jednička a pak tady vychází plus C. Takže z toho vyplývá, že Cčko musí být jednička. A vracím se tady k hlavní větvi výpočtu. Takže máme tady již hotový kousek integrálu, minus 2 lomeno t plus 1 krát arcus tangens t. A pak tady máme tento integrál, který vychází jako logaritmus t plus 1 minus. A tento typ se běžně dělá kvadratickou substitucí, takže tady bude 1 polovina logaritmus t na druhou plus 1 a tady vychází plus arcus tangens t. Samozřejmě plus c. A to ještě není všechno, teďka přichází zpětná substituce. Musím dosadit za T, což je vlastně odmocněna z X. A já si ten výsledek napíšu tady, abychom měl po ruce. Jdeme na to. Minus 2 lomeno odmocněna z X plus 1 arcus tangens odmocněny z X plus logaritmus odmocněny z X plus 1 minus 1 polovina logaritmus vlastně x plus 1, plus arcus tangens odmocněny z x plus c. Kde to platí? No tak my jsme limitováni tou odmocněnou a taky tím, co máme ve jmenovateli. Takže my vidíme, že x by mělo být alespoň 0 kvůli odmocněně, ale taky nechceme mít 0 kvůli zlomku. A pak ještě potřebujeme, aby odmocněna plus 1 nebyla nulová. Ale odmocněna je vždycky alespoň 0, to vychází v pohodě. Takže máme podmínku platnosti x větší než 0. Z hlediska praktického použití by se možná hodilo dát k sobě ty logaritmy a možná by bylo pěkné napsat přímo vedle sebe ty arcus tangensy. Takže já tady napíšu ještě alternativní verzi. Je to arcus tangens odmocněny x minus 2 lomeno odmocněna x plus 1 arcus tangens odmocněny z x. A pak si tady rozmyslím, jak uhraju tady tyto logaritmy. Já můžu například vytknout jednu polovinu. A pak tady bude logaritmus z podílu, ve kterém bude ve jmenovateli x plus 1 a v čitateli bude odmocněna z x plus 1 to celé na druhou. Plus c, x větší než 0.
A takovýto výsledek bychom tedy měli. V tomto příkladu jsme tedy využili všechny tři základní metody integrace, takže byl opravdu pedagogický a to ještě není všechno. Já ji zneužiji i k tomu, abych připomněl nevlastní integrál. Takže máme tady integrál, ve kterém integrujeme od nuly do nekonečná a samozřejmě nekonečno nám okamžitě dává nevlastní integrál, ale když se podíváme na integrační rozsah, který je povolen, tak zjistíme, že i nula poněkud zlobí, nemůžeme ji dosadit do jmenovatele. Takže tam také budeme muset použít přístup z nevlastního integrálu. Takže jdeme na to. Naštěstí pro nás jsme si již našli primitivní funkci, takže můžeme udělat to, že ji tady skopírujeme, což virtuálně dělám právě, teďka ji tady vidíme, a jdeme od nuly do nekonečna. Dosazování pak probíhá pomocí limity. Máme tady limitu x toucí do nekonečna, tady z tohoto výrazu, minus limitu x jdoucí do nuly, ale zpravá, tady z tohoto výrazu. Snad mi odpustíte, že ho neopisuji. Ale teď už začnu psát. Takže co se stane, když do tohoto výrazu dosadíme za x nekonečno, neboli přijedeme k limitě? Arcus tangens nekonečna je pi půl minus arcus tangens nekonečna je pi půl a dělím nekonečnem. Je to dvakrát, tak to tam radši napíšu. Dvakrát pi půl dělím nekonečnem. Pak tady máme půlku logaritmu a tady máme podíl mocnin. Podíváme se, která mocnina je vedoucí. V čitateli je to odmocnina, ale já ji mocním na druhou, čili vlastně v čitateli x je vedoucí mocnina, stejně tak jako v jmenovateli, takže tento celý zlomek půjde k jedničce. A na závěr máme Cčko, to ignorujeme při tomto výpočtu. Tak, teď máme dosazeno nekonečno, dosazujeme nulu zprava. Arcus tangens nuly je nula, minus arcus tangens nuly je nula, dělíme jedničkou. A když dosadíme nulu tady, tak opět získáme logaritmus z jedničky. A teď to dáme dohromady, logaritmus jedné je samozřejmě nula, tady vychází také nula. A odpověď zní pi půl. Když jsme ten integrál počítali, tak v tomto místě byla substituce. Zkusme si to znovu. Byla to substituce nepřímá, ale novinka teďka bude, že tam přibývají meze. Když je x nekonečno, tak se téčko stává odmocněnou z nekonečna, což je nekonečno. A když je x nula, tak téčko přechází na nulu. Takže nový integrál bude mít opět meze od nuly do nekonečna. A jestli si dobře pamatuji, tak po zkrácení tady vyšel takovýto výraz, protože tady se zkrátilo t na druhou a pak tam byl arcus tangens t. A vidíme, že kdybychom v původním zadání už rovnou měli ty meze, tak bychom mohli provést substituci v určitém integrálu, to znamená všetní mezí, a nemuseli bychom se na konci výpočtu vracet k těm odmocninám. Mohli bychom dosazovat přímo do téček tyto nové meze. Někdy se stane, že se tím integrál zjednoduší. Když se podíváme, tak si všimneme, že nula již v tomto novém výrazu netvoří žádný problém. Rádi ji tam dosadíme. A to znamená, že na konci výpočtu, až bychom dostali výraz, ve kterém by byly téčka, byly by tam ty arcus tangensy, logaritmy a podobně, tak bychom nulu mohli dosazovat přímo, bez limity. A ušetřilo by nám to trošku práce. Ale ne vždycky to vyjde. No a to je asi všechno, nic víc už z tohoto příkladu nevytáhnu. Takže to máme za sebou.